Tak, dobrý podvečer. My vás vítáme u nového formátu otevřeně o revizi. Jak vidíte, jsme tady v poněkud větší sestavě, než na co jste asi byli zvyklí. To je jeden z bodů, který určitě dneska tady spolu probereme a kterému se budeme věnovat. Toto naše setkání plánujeme cirka na jednu hodinu a ty body, které chceme probrat, jsou následující. Určitě se potřebujeme pobavit o tom novém formátu, jak jsme ho teďka naplánovali a jak by měl probíhat. Pak se vrátíme k té otázce, proč tady sedí větší skupinka lidí, než na jakou jste zvyklí. Klíčová věc teďka pro nějaké další kroky je samozřejmě pobavit se o harmonogramu, co nás čeká, jaké jsou věci plánované. Určitě se chceme dotknout i tématu participace, zapojení nějakých dalších aktérů, spolupracujících subjektů a tak dále. Pak nás čeká video a kampaň Měníme osnovy. A pak se trošku vrátíme k tomu formátu, na který jste byli zvyklí. A to bude nějaká část, která se bude věnovat tématickým dotazům. Tak prosím, pojďme na ten nový formát. Tak, jak jsme o tom přemýšleli, tak věříme, že jsme i v rámci NPI a celého toho procesu dospěli do fáze, že už není potřeba se o těch věcech jenom teoreticky bavit, ale že přišel čas, aby jsme se o těch věcech bavili nad konkrétními připravenými věcmi, a to jak v té části toho RVP, těch obecných kapitol, tak samozřejmě jsme schopni, anebo rádi bychom s vámi řešili témata další. Co je klíčové, rozhodli jsme se, že v tuto fázi už není úplně nezbytné, aby jsme ty jednotlivé bloky řešili v rámci té skupiny užší, kde se scházeli primární členové pracovních skupin a pak v tom formátu pro veřejnost. Zvolili jsme jeden formát, to znamená v tuto chvíli všechny tyhle ty díly i následující by měly být pro veřejnost. I ten formát bychom chtěli udělat tematicky, to znamená, co každý další díl, tak jedno téma, k tomu se hned dostaneme. A chtěli bychom, aby jsme se podívali na to, v jaké fázi rozpracování ty naše materiály jsou a diskutovali to z pohledu, co to přinese pedagogům, co to přinese škole, co to znamená pro ředitele, co to samozřejmě znamená pro žáka, pro studenta, co to znamená pro rodiče. Takže tohle je nějaký nový formát, který bychom teďka rádi v těch následujících týdnech realizovali a skutečně ten cíl je jednoduchý, aby jsme nás průběžně informovali o tom, jak ty jednotlivé části primárně v tuto chvíli RVP pro základní školy vzniká, ale tak, jak se dostaneme za chvíli i k tomu novému týmu, tak to téma pojímáme výrazně širšeji a v nějakých jako dalších kontextech. A já teďka poprosím, protože my jsme si pro vás připravili slajdo, kde jsou připravené i ty témata. A tady poprosím Katku, aby vám představila, co vás tam čeká a co vlastně na slajdu můžete zvolit. Tak, já jsem vám do chatu dala odkaz na slajdo, ve kterém teď najdete tady tuto otázku aktivní, kde bychom se vás tedy rádi zeptali, jakému tématu se máme věnovat na příštím otevřeně o revizi za 14 dní, s tím, že otevřeně o revizi tedy bude jednou za 14 dní vždy první a třetí týden měsíci. A když se dostanete do toho slajda, tak kromě toho, že můžete odpovědět na tady tu otázku a my se k ní asi vrátíme někdy ke konci, tak vy se vlastně dostanete do takovéhleho zobrazení, tak tady jednoduše překliknete na druhou záložku Q&A a tam můžete psát své dotazy. Ty dotazy budeme řešit teď na konci tohoto setkání. Primárně se budeme věnovat těm tématům, která dneska máme, jako je harmonogram, tým lidí kolem revizí a tak dále, participativní přístup a tak. Nicméně, pokud budete mít i dotazy jiné, tak na ně odpovíme nějakou písemnou formou právě v tom formátu těch častých otázek, prostě otázek a odpovědí a FAQ jako častých otázek. Tak, toliko za mě ke slajdu. Moc díky, tak pojďme na ten další bod. Prosím, režii zase o prezentaci zpátky.
A já se pokusím teďka velmi jednoduše popsat, proč v tuhle tu chvíli tady sedíme v této sestavě. A jak vidíte, ten obrázek není vůbec jednoduchý. Nicméně, pojďme to jednoduše nějakým způsobem popsat. To, co se teďka v rámci nejenom přípravy rámcového vzdělávacího programu pro základní školy snažíme, ale snažíme se o to průřezově v rámci MPI, ale i při komunikaci s ministerstvem, je řešit ty věci koordinovaně, protože v nějakou chvíli, nejenom při té samotné tvorbě toho dokumentu, ale zejména v té následné implementační fázi, se nám schází obrovské množství aktivit, nejenom v rámci naší instituce, ale v rámci jako dalších jako desítek plánovaných aktivit a aktérů. Tak samozřejmě je důležité i při té samotné tvorbě toho dokumentu zajistit to, aby spolu nějakým způsobem co nejvíc komunikovali, aby byly co nejvíc provázané a aby vznikaly nějakým způsobem jako nějaký propojený ideálně celek, který řeší jednotlivé části. Tak tohle je nějaké proč za tímhletím obrázkem. A teďka se tady budou objevovat jednotlivé obličeje, i moje role se tady nějakým způsobem popíše. Mám tady vedle sebe Kamila, takže za chvíli uvidíte i, kde se objevuje Kamil Uber. A popíšeme si i roli těch nějakých dalších částí, které s touhletou koordinační aktivitou souvisí. Na co jste byli zvyklí? A teď jsme v té pravé části, doufám, že i pro vás, toho obrázku, tak vidíte... Myslíš modré. Modré, pravé modré. To bude možná lepší indicie než pravá levá, protože nevím, jak to teďka přesně na kameře máte. Máte 6 čtverečků, kde jeden z nich je revize RVPZV. Takže co doposud probíhalo, tak bylo primárně otevřeně o revizi, které řešilo revizi RVPZV. Nicméně i tak, a máte to vlastně v tom slajdu, jak teďka nově chceme celé to téma pojímat, tak řešíme vlastně dvě linky, které už se spolu souvisí. Jednak je to, řekněme, obsahová, ta v našem případě modrá část, kdy vidíte, že se jednotlivé rámcové vzdělávací programy budou, a my tady v NPI máme nastavenou strukturu, že tyhle ty úkoly řešíme projektově, budou řešit v jednotlivých projektech, takže vidíte tady, máme tady revizi RVP pro předškolní vzdělávání, základní vzdělávání, máme tady odborné školy, máme tady gymnázia, máme tady tajemnou zkratku IOS, což je inovace oborové soustavy, a tohle to je pro nás takový, jako řekněme, sada projektů, které všechny směřují k jednomu cíli, k jednomu proč. To znamená, v tuhle tu chvíli připravujeme ten rozjezd té kurikulární reformy, to znamená, připravujeme ty klíčové dokumenty, které by měly nastavovat tu státní politiku. Záměrně tam vidíte pak v pravém dolním rohu, součástí tohoto jsou i činnosti IPS kurikulum, což je veliký projekt, který realizujeme, který by nám měl pomáhat a spolupracovat s námi velmi úzce, zejména v té následné fázi, etapě nebo etapách, kdy budeme chtít nějakým způsobem propisovat a pokoušet se co nejlépe přenášet ty věci, které jsme připravili v rámcových vzdělávacích programech do terénu, do škol a ideálně v nějakém vzdálenějším horizontu i do výuky toho, co se děje ve škole. To znamená, často tady budu mluvit o kurikulu, a tak, jak i RVP k tomu přistupuje, tak kurikulum je právě jakoby to spojení těch dvou částí, které jsou jako neoddělitelné. To znamená, máme tady ten samotný dokument, který je jako nezbytný předpoklad, ale to obrovské množství aktivit se bude dít v rámci toho, jakým způsobem se pak tyhle ty věci povede, nebo doufám, že povede, věřím v to, přenést do škol. A tam samozřejmě nastupuje nejenom tady těch 6 částí tohoto schématu, ale celá řada dalších aktérů, ale tímhletím nebudeme teďka zdržovat, to bude určitě tématem nějakého našeho dalšího setkání, jaké další věci a nějaké podpůrné aktivity se chystají. A propos, teďka se přesouváme do té levé části,
Aby se tohleto nějakým způsobem dařilo koordinovat, tak jsme vytvořili takovou jako nadstavu nad tím. A tady vidíte, máme tam tři složky téhleté nadstavby. To znamená, chceme jednak nějakým způsobem ty aktivity koordinovat. To je ta oranžová část vlevo nahoře. My jsme vytvořili koordinační skupinu, jejíž úkolem je v podstatě dávat dohromady veškeré aktivity v čase a s nějakými jako milníky a s nějakými kapacitami lidí, kteří se na tom podílejí, do nějakého souhrnu, tak, aby jsme ty aktivity dokázali dobře koordinovat. To má na starosti Radim Malý, což je opravdu jako zkušený projekták, který tyhle ty věci nastavoval v řadě jiných projektů. A zároveň tam vidíte Veroniku Osovou, což je pro nás jako tady klíčový člověk po mé levici, který tady bude mít svůj vlastní blog v té části, kde bude popisovat naši aktuálně probíhající kampaň. Nicméně chceme i nějakým způsobem jednotně komunikovat všechny ty věci, které se v rámci revize chystají, budou dít a budou nějakým způsobem realizovat nejenom na NPI. A to je ta, řekněme, řídící část. Pak tady vidíte část šedivou, které se za chvíli dostaneme, a to je koncepční skupina, což je vlastně část nebo uskupení lidí, které původně bylo součástí toho úkolu revize RVP ZV a měl jako naprosto klíčový úkol připravit koncepci toho, jak se RVP ZV budou odehrávat. Vybereme, že gro této činnosti je hotová, je připravená a teďka tuto koncepční skupinu posouváme v podstatě i nad horizont základních škol, v podstatě jako takovou klíčovou skupinu, která by měla mít pro nás primárně, řekněme, nějaký konzultační, poradenský charakter. A protože v jejím čele stojí Karel Tomek a my ho tady máme online, tak já ho poprosím, jestli by se nám představil a v krátkosti nám řekl, co vlastně koncepční skupina všechno bude realizovat a už realizuje. Děkuji za slovo, dobrý den. Já jsem tohle schéma viděl včera a proto jsem se do barvy teda oblekl do šedého saka, když teda ten tam takhle byla přidělena šedá barva. Ne, ale vážně. Já jsem přijal tu roli vést tuto skupinu i z toho důvodu, že u konceptu rámcových a školních vzdělávacích programů jsem od jeho začátku někdy v těch letech kolem roku 2000-2005, když jsem byl v roli ministerského úředníka, ředitele odboru, který to měl na starosti, a pak už jsem u toho zůstal vlastně celou dobu na, tak jak se proměňoval výzkumný ústav pedagogický, národní ústav pro vzdělávání a posléze Národní pedagogický institut, ale pořád to téma vnímám jako důležité, klíčové a snažím se udržovat si v tom maximum přehledu, takže když jsem byl požádán o to ujmout se vedení té koncepční skupiny v té nové konzultační roli, tak se mi to zdálo smysluplné a věřím, že jako tým budeme užiteční. Výborné je, že je to tým, který pokračuje, zůstává v složení, v jakém byl vytvořen, to znamená, obsahuje jak lidi z NPI, zkušené pracovníky v oblasti kurikula, tak kolegy ze škol přímo z terénu, tak kolegy z akademické sféry a tvoříme skupinu lidí, kteří se umí poslouchat a kde je velké množství zkušeností. Máme nastaveno takové jednoduché workflow v tom smyslu, že se cítíme být opravdu podporou metodickému týmu. Je tam nastavená komunikace, rychlá komunikace s tím, že když je potřeba, abychom se vyjádřili k nějakému dokumentu, většinou jsou to nějaké částečné produkty nebo dílčí produkty toho procesu revizí, tak
tak si to předáme, vytvoříme nějakou pracovní skupinu uvnitř toho našeho, té naší koncepční skupiny, která se tomu věnuje, a potom na společné poradě návrh toho našeho postoje, stanoviska, doporučení probereme a zase to předáváme rychle zpět metodickému týmu k využití. Takhle jsme se teď v těch minulých týdnech věnovali například těm obecným kapitolám, jejich návrhům typu struktury školního vzdělávacího programu, kultury školy, podpory žáků, hodnocení žáků a zejména složité otázce toho, jak provazovat klíčové kompetence s vzdělávacím obsahem vzdělávacích oborů, což byla intenzivní činnost těch integrovaných skupin. Takže to je zhruba ta naše nová role, v které se učíme fungovat a jsme rádi, že můžeme ty zkušenosti, které máme a neseme si je z té tvorby koncepce, plynule použít užitečně k podpoře metodického týmu a celého toho procesu revizí. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Já věřím tomu, že dobře tým je složen z lidí, kteří těm věcem dobře rozumí, jsou expertní v tom a umíme spolu mluvit. Tak. Výborně, tak já jsem tady měl úvod, že teďka se přesouváme k té části metodický tým. Markéta už se tady do toho pustila, měla takové krásné jako úvodní slovo, tak já ji poprosím, jestli nám ho ještě jednou zopakuje. Markéta Pastorová, což je teďka nějak vedoucí, nově vedoucí metodického týmu. Tak, dobrý večer. Určitě já jsem velmi ráda, že mohu navázat na kolegu Karla Tomka, protože metodický tým s koncepční skupinou je v tuto chvíli skutečně nejvíce provázán v takové těsné spolupráci. Shodou okolností dneska jsme měli také jedno velmi důležité setkání, abychom mohli koordinovat to, co metodický tým koncepční skupině zadá, abychom se poradili. Ne spíš jako zadá, ale stanovujeme témata, která potřebujeme přinést do metodické, do koncepční skupiny a poradit se o nich. Tady jenom malinko ještě ke mně. Vy asi víte, že vedu oddělení všeobecně vzdělávacích předmětů, takže to je velmi rozsáhlé oddělení, kde jsou zástupci všech oborových didaktik, což je pochopitelně pro revize důležité, ale netýká se také toto oddělení a tato naše práce i práce toho metodického týmu jenom oborů, ale jsou zde témata jako klíčové kompetence, průřezová témata. Když se vrátím k těm revizím a k té skladbě tvorby obsahu, tak tady, když si řekneme, proč ten metodický tým, jaký má význam, tak úplně jednoduše, aby se o těch tématech jednotlivých kategoriích rámcových vzdělávacích programů nepřemýšlelo samostatně, ale aby od samého začátku jsme slyšeli, jak se na to dívá předškolní vzdělávání, jak se na to dívá první stupeň, druhý stupeň, střední odborné vzdělávání. Pochopitelně, že vždy je zapotřebí a také jsou tam kolegové zástupci projektu IPS Curriculum, aby už při tom promýšlení jsme viděli trošku dál, abychom vždycky dokázali přitom zvednout tu hlavu, co to bude znamenat pro ty školy a jaké to bude mít dopady na metodickou podporu. No a takové to tady a teď současné, čím se velmi, velmi intenzivně zabýváme, tak právě ten metodický tým se stará o to, aby se přes zadání, konkrétní zadání, dostali úkoly pro integrované pracovní skupiny. Ono to zní tak trošku jako úkoly, ale v zásadě to úkol je. A integrované pracovní skupiny jsou složeny ze zástupců oborů, průřezových témat, klíčových kompetencí, ale také i máme v týmu externisty, které tam vnášejí určitý nadoborový a i nadoblastní
pohled. Takže kdybych to měla přirovnat jenom něčemu, tak já to vnímám, ty integrované skupiny, jako takovou krajinu spolupráce. A myslím si, že právě tou propojeností má šanci na udržitelnost té spolupráce. A ještě úplně konkrétněji, my třeba máme za sebou velmi intenzivní týden, kdy jsme provazovali oborové výstupy z výstupy klíčových kompetencí. A to si myslím, že je velmi užitečné, protože v tu chvíli je to prostor také pro to tříbit si ještě pohledy jak na oborové výstupy, tak na klíčové kompetence a skutečně se o tom bavit. Ano, takže ten proces té tvorby je opřený o to, že je založen na vzájemném dialogu a spolupráci, a to si myslím, že je asi nejhlavnější přínos metodické skupiny s tím skvělým zázemem skupiny koncepční. Tak tolik asi za mě. Markéto, moc děkuju. Krajina spolupráce, to předpokládám, že bude pojem, který se nám tady ještě určitě objeví. Kdyby se uchytil, není to špatné. Tak a jak vidíte, tak ještě ten obrázek není úplně kompletní, protože v té oranžové levé části se nachází něco, co pro vás asi teďka bude úplně jako ne hned na první dobu pochopitelné, ale jmenuje se to řídící výbor. A tak jak my teďka v rámci NPI fungujeme, tak mluvil jsem o tom, že většina těch věcí probíhá formou projektu a každý ten projekt má svůj řídící výbor, který většinou sestává primárně z lidí jako z nejvyššího vedení a zároveň do budoucna předpokládáme, že bychom do těch výborů řídících zapojovali nějaké externí jako spolupracovníky, stakeholdery, kteří jakoby u toho tématu jsou pro nás důležití. A proto tady mám po pravici Kamila Ubra, což je člen v tuto chvíli řídícího výboru, takže určitě to není tak, že by nám teďka vyskakoval s revizí primárně RVPZV, nicméně jakoby jeho činnost teďka klíčově bude probíhat v rámci řídícího výboru, který za normálních, nebo v normálním nastavení probíhá, řekněme, v horizontu jednoho, dvou měsíců. My teďka, protože máme před sebou jako spoustu úkolů, tak ty řídící výbory máme co každý týden, tak aby jsme se dokázali co nejrychlejší rozhodovat a nějakým způsobem ty věci posunovat. Dobrý večer, jsem rád, že se s vámi zase setkávám. A ještě tady máme jednu milou osobu a ta nám zase souvisí s, naopak s tou modrou, pravou částí. Jak jsem říkal, to je nějaká sada projektů, jedním z nich je revize RVPZV a šéfkou tohoto projektu pořád zůstává Katka Lichtenberková. Já vás všichni zdravím ještě jednou a možná si říkáte, kde jsou ty naše pracovní skupiny, tak ty jsou právě tam v tom čtverečku revize RVPZV. A samozřejmě jsou i jiné pracovní skupiny v jiných čtverečcích, ale mým úkolem je to, že pořád zůstávám jako takový organizační manažer těch lidí a přináším věci z té oranžové koordinační skupiny, která zpracuje s celým tím procesem přes všechny projekty, tak vlastně na tu úroveň, řekněme, opatroníž do té praxe, tak aby se ty věci staly. No a zbývá tam poslední jméno a to jsem já, Matěj Bulán. Já bych nějakým způsobem měl přinést zejména tu koordinaci, protože na NPI nejsem nový člověk, pokud jste to nějakým způsobem sledovali, tak mám dlouhodobě na starosti odborné vzdělávání, kde se nás právě týká ta magická zkratka IOS, což je ta inovace oborové soustavy a na to navazující příprava RVP. Máme tam v rámci toho mého odboru i Národní soustavu kvalifikací, což už je zase doména dalšího vzdělávání. Proto i do těch témat jsme vám přidali možnost, pokud vás to bude zajímat, některým z těch týdnů v podstatě navázat a řešit a bavit se o tom, jakým způsobem by mohla nebo plánujeme, aby probíhala proměna v oblasti odborného vzdělávání nebo v tom širším kontextu na úrovních středních škol. Tak to je v tuhle tu chvíli kompletní obrázek a Matěj Bulant, myslím, že by se mohl přesunout do té části, kde si popíšeme, co nás teďka čeká v dalších týdnech.
což myslím, že je velká, nebo to je ta část, která je pro vás, pro řadu z vás klíčová a důležitá. A tam hned na úvod taková krátká suvka. Určitě se zaregistrovali a část z vás i nelibě, že neproběhly, myslím, že dvě otevření od revize nebo tři díly tohoto pořadu. Tak tohleto je věc, která jde za mnou. My jsme se dohodli, že teďka tím, že chceme ty věci jako koordinovat takhle jako širokém spektru, chceme nějakým způsobem dobře připravit návaznost těch jednotlivých kroků, tak jsem hodně tlačil na to, aby jsme do toho otevřeně o revizi přišli už jako s projednaným a domluveným postupem minimálně na příštího půl roku. Takže tímhle se omlouvám já primárně, že neproběhly ty jednotlivé díly otevřeně o revizi. Zároveň neúplně šťastně probíhala komunikace o tom, co se to vlastně na MPI děje, co se to děje v pracovních skupinách, tak tam je to víceméně taky nějakým způsobem moje zodpovědnost, jakým způsobem se ty komunikace nebo ty informace dařilo nebo spíš nedařilo dostávat. Tak já věřím, že teďka, až si představíme ten rámcový harmonogram, ty milníky, tak se pokusím vysvětlit, proč se tohleto stalo a jakým způsobem plánujeme ty aktivity a ty jednotlivé kroky a tu participaci řešit v těch následujících měsících. Tak jak vidíte, ten graf, to zřejmě graf, tak máme tady nějaké čtyři... Schéma je lepší, není to tak. Schéma, tak máme tady čtyři velké a klíčové fáze, přičemž dvě už proběhly a teďka probíhá ta fáze třetí. Takže co se nám to vlastně dělo? Ta první fáze a řada z vás, jak předpokládám, co jste říct, se dnes účastníte toho našeho setkání, se účastnilo, tak to byla ta fáze, kdy jsme připravovali takovou tu první sadu očekávaných výstupů. Zároveň se rozjela práce koncepčních skupin, kdy jsme řešili nejenom tu samotnou koncepci RVP ZV, ale řešili jsme, jakým způsobem budou pojaty klíčové kompetence, průřezová témata. A v podstatě tohle to byla ta první fáze, která nám směřovala někdy do dubna 23, kdy jsme měli připravenou nějakou první sadu výstupů. Pak nastoupila ta druhá fáze, která nám skončila relativně nedávno, což bylo v srpnu, kdy v podstatě nad tou první sadou těch výstupů proběhla nějaká další práce, tak aby jsme měli už první sadu výstupů, a tam používáme to slovo integrovaná, ale ta integrace v každé té fázi měla trochu jiné pojetí. Zároveň se průběžně pracovalo na koncepci, snažili jsme se dokončit klíčové kompetence, nějakým způsobem ukončit tuto fázi tak, aby jsme mohli naplnit ty další milníky, které s tou naší prací souvisí. A to je vlastně to antré pro tu třetí fázi, kdy jsme potřebovali nějakým způsobem z toho velkého množství výstupů očekávaných, které nám vzniklo, udělat nějaký jako opravdu integrovaný a konsolidovaný celek, včetně toho, že jsme tam definitivně potřebovali pořešit roli klíčových kompetencí, průřezových témat. Musíme se samozřejmě bavit i o tom dalším horizontu, který jako nesouvisí přímo s tvorbou RVP, ale je stejně důležitý. Jak už všichni víte, tak tentokrát tu implementaci nebo tu podporu školám nechceme ukončit tím, že se připraví v rámci NPI jenom rámcové vzdělávací programy, ale chceme připravit i sadu modelových školních vzdělávacích programů a na ně navazující, řekněme, nějakou učební podporu, která by se měla realizovat mimo jiné i v rámci OP, jak by se na to chystá samostatná výzva, kdyby mělo vzniknout pro ty modelová ŠVP nějaká obrovská sada podpůrných materiálů. Takže tohle to jsou věci, které my jsme teďka potřebovali primárně v té fázi 3 pořešit. To znamená, klíčové pro nás bylo jednak dokončit pojetí a práci s klíčovými kompetencemi,
Jak vidíte, taky ve slajdu to máte jako jedno z témat. To znamená, to je ten signál, že tohleto bereme, že jsme, myslím, že úspěšně dokončili. To znamená, pokud to téma vás zajímá, tak může být náplní jednoho z těch dalších setkání. A zároveň v podstatě je potřeba, aby se na ty očekávané výstupy díval i někdo trošku jakoby z jiného úhlu pohledu, než je ta samotná, než ten samotný obsah, nebo to, jak, k jakému oboru, oblasti ten daný výstup směřuje. A proto jsme zvolili tu cestu těch integrovaných skupin, to znamená teďka nějakou intenzivní konsolidační práci v nějakém užším týmu lidí, samozřejmě se zapojením a konzultací s, jak s lidí z pracovních skupin, tak z nějakého širšího půlu spolupracovníků. Tuhle tu fázi v tuhle tu chvíli nějakým způsobem finišujeme. Jak vidíte, je tam primárně v tom našem harmonogramu daný říjen. Předpokládáme, že přelom října listopadu by tato fáze měla být ukončena a nastupuje ta pro nás jako úplně klíčová část. A my tam pracujeme s pojmem draft RVPZV. To znamená, tady už jsme chtěli mít ten dokument mít v nějaké první konsolidované hotové podobě nebo připravené podobě, draft. A chtěli bychom, aby už kolem něho proběhla nějaká jako široká diskuze, zatím ale ne formou toho veřejného připomínkování nebo veřejné konzultace, což je fáze, která bude následovat potom. Takže pokud bychom si jako tu fázi 4 nějakým způsobem představili, tak první a nejdůležitější krok ve fázi 2 pracovní skupiny připravily nějaký návrh, jak by ty jednotlivé obory, oblasti mohly být, nebo jak by měly být naplněny připravenými očekávanými výstupy. Ve fázi 3 se na to dívaly ty integrované skupiny z těch různých pohledů, které jsem teďka jmenoval. A ta fáze 4 je o tom, že bychom se měli potkat, vrátit ty výstupy, teda ty výstupy těm pracovním skupinám, ale včetně těch návrhů, které vzejdou z těch integrovaných skupin a společně, tedy jak vidíme, máme facilitované setkání pracovních skupin, diskutovat nad těmi jednotlivými návrhy a nad tím širším kontextem. Že teďka potřebujeme dojít k tomu draftu, což není už jenom o tom daném jednom oboru nebo oblasti, ale je to opravdu o tom, aby se nám to celé poskládalo na nějakého propojeného, strukturovaného draftu RVP. Tady v té fázi samozřejmě počítáme i se zapojením oponentů a konzultantů. Je proto, zejména pro konzultanty, bude připravené prostředí, kde budou moct v rámci informačního systému vkládat nějaké podněty, připomínky. V případě oponentů předpokládáme nějaké jako intenzivnější zapojení, zejména směrem k těm pracovním skupinám, těm setkáním, těm pracovním stolům, tak, aby se nám tady vlastně ty jednotlivé pohledy potkaly. No a pak kromě toho, že teďka víceméně pořád popisuju tu část RVP, kde se nám objevují ty očekávané výstupy a ty popisy, ty náplně těch oborů a oblastí, tak tady máme obecné kapitoly. A tady bychom taky chtěli a byli bychom moc rádi, kdyby se ty jednotlivá silná témata otevírali na kulatých stolech, které bychom ve spolupráci s klíčovými aktéry ve vzdělávání realizovali a debatovali už tam nad tím, jakým způsobem my jsme to téma pojali. To je vlastně, když se vrátíme na začátek, pořád by to mělo být o tom, jak my jsme o tom přemýšleli a nějakým způsobem si dali zpětnou vazbu, jestli takhle, jak je to pojaté, je to vhodné, jestli to přemýšlení nějakým způsobem dává správný směr. Tak, aby jsme ten draft byli schopni připravit do nějaké už jako první verze RVP. A tady samozřejmě je důležité, aby to ještě měl prostor nějakým způsobem mít k dispozici ten, kdo minimálně zřizuje naší organizaci, tak kdo si to celé zadal, a to je v našem případě Ministerstvo školství. Takže jak vidíte, teprve tato verze po tomto intenzivním projednávání v těch pracovních skupinách s připojením oponentů, konzultantů a s kulatými stoly, tak by mělo vést k tomu, k čemu my říkáme RVP pro, řekněme, nějakou zpětnou vazbu ze strany ministerstva.
Klíčové je, a to je vlastně jakoby cílem tohoto kroku, aby předtím, než proběhne to široké, to veřejné připomínkování nebo konzultace, tak aby tam byl jako sladěný ten základní konsenzus nad tím směřováním toho dokumentu. Tam počítáme s počátkem příštího roku, že by jako postupně nabíhala nějaká ta veřejná diskuze formou nějakých kulatých stolů, briefingů, kdy potřebujeme zapojit fakulty připravující učitele, potřebujeme zapojit další rezorty, potřebujeme, aby se k tomu vyjádřili asociace a pak samozřejmě v rámci toho veřejného připomínkového připomínkování nebo konzultace to otevřít úplně v podstatě jako do nejširšího možného pléna. Věříme, že pokud se nám tohleto podaří tímto tím způsobem jako dobře odmoderovat, tak by mohl vzniknout někdy z průběhu první poloviny příštího roku nějaký konsenzuální materiál. A tak, jak určitě jste zaregistrovali minulý týden tiskovou konferenci pana ministra, tak počítá se s tím, že v průběhu druhé poloviny příštího roku by následovaly takové ty legislativní kroky, to znamená schválení toho samotného dokumentu. Tak tohleto je nějaký výhled pro příštích 9 měsíců. Jenom musíme okomentovat, máme tam jednu chybu v tom schématu. Máme tam dokonce chybu. Ten teď nevidíš, protože my tam teď nevidíme, ale je tam 12.24 místo 12.23. A pardon, tak ta tam je překlep, má tam být 12.23. S tím, že tohle to je skutečně jenom ta, řekněme, jako postup těch prací, které souvisí s tím RVP pro základní školy. Paralelně se budou rozjíždět práce na RVP pro střední školy. Už teďka v nejbližších týdnech nějakým způsobem bychom chtěli uzavřít nebo dokončit RVP pro mateřinky, tak aby v podstatě ten balík dokumentů byl v průběhu příštího roku buď ve fázi jako před dokončením, anebo ve fázi, jako že už se na něm intenzivně pracuje, tak aby se už mohlo dít to nejdůležitější, a to je v podstatě to, aby jsme se společně domluvili, jakým způsobem tenhle dokument propsat do toho, co se děje ve škole. Protože to je podle mě to na konci, to je ta myšlenka na konec, se kterou bychom do toho měli vstupovat. Proto jsme to i nějakým způsobem takhle nafázovali a věříme, že každá ta iterace v podstatě by měla směřovat k tomu, že tam nestupuje nikdy jako úplně vycizelizovaný materiál, ale je lepší mít jako materiál, který jako budeme diskutovat i proto ten nový formát otevřeně o revizi, aby jsme se o těch věcech už mohli průběžně bavit, než jako odkládat něco a pak jako mít pocit, že tohle je ten materiál, který je jako na 120% a zjistíme, že u některé části bychom to třeba jako úplně přestřelili, nebo se netrefili, nebo jsme se nepotkali. Takže tohle to je naše přemýšlení nad tím, jak průběžně v podstatě ty jednotlivé části, nejenom toho samotného dokumentu, ale i pak, co bude následovat, bylo možné nějakým způsobem probírat, verifikovat si a hlavně si jako říct, jestli tomu rozumíme a potom přemýšlíme. Tak to je teďka můj dlouhý proslov k harmonogramu a k tomu, jak vlastně bychom chtěli anebo jak plánujeme přistupovat k participaci. Věřím, že se k tomu ještě dostaneme v rámci vašich dotazů, ale bychom si teďka trochu odfrkli a odpočinuli si, tak předám slovo Veronice, která tady pro nás bude mít video. Tak, děkuji za slovo. Ještě než pustím video, tak budu reagovat i na vaše podněty z chatu a ze slajda. Předně, co bych chtěla říct, než spustíme video, je to kampaň, která je určená široké veřejnosti. Jo, dost často samozřejmě, když to představíme vám odborníkům, tak se objevuje, proč osnovy už nejsou, to jste se zbláznili. Tak je to kampaň pro širokou veřejnost. Nemůžeme široké veřejnosti říkat, měníme rámcové vzdělávací programy. Takže proto osnovy každý zná, pamatuje si je ze školy. Ano, pro odbornou veřejnost je to možná v některých případech nesmyslná zkratka, ale připojili jsme se k této iniciativě schválně, a to proto, aby jsme veřejnosti přiblížili, co se vlastně teď ve škole chystá,
a aby tomu každý rozuměl. Jo, tak než pustíme video, tak jsem měla potřebu tohle říct, aby jsme se touto optikou na to video dívali. A poprosím teda režii, jestli by mohli video spustit. Až 1012 Jaromír. Podnětná, předmětná, přísudková. Portrét musí mít své proporce, obličej je symetrický. 1033 Oldřich. 1034 Měď Čile. Zlato Čína. Kde máš přezuvky? Účelová, podmínková. Hlava musí mít krk. Příkazy, data, informace, telefonní seznamy. Znalosti jsou důležité, ale musí to být jenom o nich? Co kdybychom znalosti doplnili o rozvíjení dovedností? Aby si z toho taky děti vzali něco do života. Můžou převzít zodpovědnost za své učení a díky tomu v něm najít radost. Třeba by se mohli naučit říct si o pomoc, vnímat své emoce a nestydět se za ně. Aby se děti nebály dát průchod tvořivosti. Aby svobodně tvořili nejen obrazy, ale i svůj život. No proč ne? A také by si mohli učit spolu komunikovat, umět vyjádřit svůj názor a vzájemně si naslouchat. A ve výsledku by pak z těchto dětí vyrostli dospělí, kteří mají svůj směr, domluví se s ostatními a ve světě se neztratí. Proto my všichni. Učitelé, ředitelé, odborníci, osobnosti, hlavně rodiče a stát. Měníme osnovy. Aby si naše děti uměly v životě poradit lépe než my. Chcete se přesvědčit? Vstupte s námi do vzdělávání pro 21. století na měnimeosnovy.cz. Tak, já děkuji. Viděli jsme teda úvodní video, které je takovým highlightem celé kampaně. Chtěla bych vysvětlit, proč vlastně se MPI jako odborný kurikulární ústav připojilo k této kampani, která, jak už jsem řekla, je mířena na veřejnost. Je to proto, že nám přišlo, že to je unikátní projekt, kde se spojilo několik světů. Je to stát, jsou to neziskové organizace, ale je to i svět biznesu, svět bankovnictví a všichni se spojili proto, aby vysvětlili právě veřejnosti, rodičům, učitelům i pedagogickým pracovníkům, co se vlastně teď ve školství chystá. Proč ta změna je důležitá? Všichni chceme nějakým způsobem připravit naše děti na budoucnost. Svět se neustále mění. Chceme, aby ze škol vycházeli připraveni na to, že jejich budoucnost bude úplně jiná než ta, kterou prožíváme my. Tak proto se MPI připojilo. Ta jeho role je taková, že my jsme byli osloveni nadací Blíž k sobě, která vlastně produkovala tento klip a která je zřízena firmou Eurovac, což je velká logistická firma, tam je právě to je ten zástupce toho biznesu, protože ani samozřejmě svět biznesu, ani jemu není jedno, jaké budoucí pracovníky škola vychovává, proto je téma vzdělávání také jejich tématem. Tato nadace Blíž k sobě teda tuto iniciativu, tuto kampaň iniciovala a my jsme byli osloveni jako odborný garant, protože jestli jste si všimli, že ve videu zaznívají kompetence, klíčové kompetence, které my řešíme teda v rámci našich rámcových vzdělávacích programů. To znamená, oni chtěli od nás odborné posvěcení toho, co v rámci kampaně říkají. My jsme samozřejmě s radostí se k této kampani připojili, protože, jak už jsem řekla, my komunikujeme primárně na učitele, na odborné pracovníky, ale samozřejmě chceme, aby to, co připravujeme pro odbornou veřejnost, aby dobře vnímala i veřejnost jako taková, protože chceme, aby ve společnosti vznikla poptávka po změně ve školství, aby to nebylo jenom o tom, že my, ministerští pracovníci, něco do škol připravíme, ale aby i učitelé, protože jsou také rodiče, jsou taky součástí veřejnosti, aby i oni prostě viděli, že to je společná iniciativa a že chceme, aby se tohoto tématu zúčastnili všichni. Takže proto jsme se připojili. Kampaň jako taková teda se zahájila 10.10.2023. Byl k tomu velký event, kde jsme právě společně se všemi aktéry, kteří se na kampani podílejí, jsme představili tento projekt, bylo to formou diskuze. Pustila se kampaň, další komunikační nástroje, které využíváme, jsou samozřejmě sociální sítě,
Také pracujeme s ambasadory, které jste viděli v klipu, ať už jsou to teda herci, ať už jsou to naši známí učitelé, ať už jsou to prostě podnikatelé. Využili jsme i Českou spořitelnu, jejich nadaci, která samozřejmě se tématem vzdělávání taky zabývá. To jsou nástroje, které tady míří na veřejnost, ale samozřejmě my jsme se nespokojili jenom s rolí odborného garanta v rámci této kampaně, ale navázali jsme i svoji vlastní kampaní, a to už konkrétně teda na učitele a pedagogické pracovníky, když jsme vytvořili takovou propojovací linku mezi tím, že na veřejnost rekomunikujeme, měníme osnovy, ale co samozřejmě s tím má udělat učitel, odborný pracovník, který to musí realizovat nějakým způsobem ve škole. Takže my teď v tuhle chvíli jsme vytvořili takový rozcestník pro revize, kde se snažíme komunikovat populární i odborný obsah. Ukazujeme tam různé už best practices ze škol, protože samozřejmě revize nejsou o tom, že teď se píše nějaký úžasný papír, podle kterého se zítra ve škole začne učit, ale některé školy už samozřejmě učí nově, inovativně, a proto chceme, aby jsme ostatním školám, ostatním učitelům ukázali, že už to jde teď. Takže proto máme tedy náš nově vytvořený web. Já bych poprosila, jestli může jít ta prezentace dál, protože tam jsou i odkazy. No. Jo, děkuji. No, paráda. Výborně. Jo. Dobrý. Ještě vedem web. Děkuji. No, ještě by to jo, tak to stihnou, aspoň přečí. Ne, čistě nemusíme, to jsem tady na tom snímku je vidět, že to není jenom ten klip, ale to uskupení, o kterém jsme mluvili, připravilo i vlastně k tomu portál, kde chce dál ty věci promovat a dál pokračovat v aktivitách vůči veřejnosti. Tak. A ano, tady následuje to, co jsme si připravili pro učitele a pro pedagogické pracovníky, kde teda máme k dispozici nově rozcestník pro revize revize.rvp.cz. Jehož součástí je i magazín EduRevy, který vám tady ukážu. Udělali jsme tištěnou podobu EduRevy, kde najdeme jednak právě už ty příklady ze škol, tak jak už se vlastně školství proměňuje teď, jsou tam příběhy ze škol, zároveň jsou tam rozhovory s kolegy z NPI, jak oni se dívají na revize, takže určitě je to zajímavé čtení. Samozřejmě využíváme sociální sítě NPI a další kanály, které máme, to znamená newslettery a další weby, které už znáte z dřívějška, jako je rvp.cz, což je web, který vlastně sdružuje materiály do výuky, ale máme i samozřejmě přímo web velkých revizí základního vzdělávání, který už je více odborný, ale tam jste taky zvyklí nacházet další informace. Tak to je za mě ke kampani rychlosti. Krásný, moc děkujeme. A pojďme tedy na dotazy s tím, že s Katkou jsme se domluvili, že vybere nějaké jako dotazy, které zobecňují nějaké častější otázky. Máme tady Kamila, protože ten drží tu historickou kontinuitu, kdyby tam byl dotaz, který je potřeba trošku nějak jako z téhle perspektivy popsat. Nicméně pokud, protože jsme chtěli hodně, aby ten jako pořad neměl nějakou nekonečnou délku a držíme tu hodinu, pokud tam budou dotazy tohoto toho obecného tematického charakteru, tak určitě na ně dostanete odpovědi, budou nějakým způsobem připraveny a pravděpodobně někde pak, až jí bude nějaké množství, tak bychom vám to nějakým způsobem dali někde k dispozici, tak abyste se na to mohli podívat. Tak poprosím, jestli jsem byl srozumitelný, což dost pravděpodobně v některých chvíli úplně nezafungovalo. Tak je tady. Říkali jsme na začátku, že se budeme věnovat hlavně těm dotazům, které jsou k těm tématům, nový tým, harmonogram a tak dále. Poprosím, že tak režim můžeme vypnout tu prezentaci, ať jsme vidět. No. Tak a tak je tady jedna otázka, co pan Jitterský? Takže, No jasně. Kterého vlastně otázka, také viděli diváci na předchozích otevřeně o revizi.
Panitersky pro nás zůstává pořád stejně klíčová osoba, jako byl v těch předchozích dílech. Nicméně tenhle ten díl jsme opravdu chtěli udělat taky jako startovací. To znamená, počítejte, i jak budou pak ty jednotlivé tematické bloky, tak Panitersky se určitě bude účastnit. Jsme jako v úzkém kontaktu. Takže to není tak, že by nám z tohohle toho, to není asi tandem, ale prostě z tohohle toho uskupení jak vypadnul. Jenom jsme tohleto chtěli jako pojmout takovou spíš jako informativní část o tom, aby jsme vysvětlili vlastně ty změny, které v těch předchozích týdnech proběhly. Mm-hmm. Tak teď, co se týče harmonogramu, tak tady mám dvě k tomu otázky. Mm-hmm. Jedna věc je možná k tomu širšímu harmonogramu, kdy budou k dispozici modelové školní vzdělávací programy, a druhá se týká učebnic, to znamená, kdy bude čas chystat učebnice na nové RVV. Tak co se týče modelových školních vzdělávacích programů, tak tam v podstatě platí ten původní plán. Byli bychom rádi a dokončili je nejpozději někdy v červnu roku 2024. Dokončení to samozřejmě znamená nejen to, že budou hotové, ale budou i konzultované s ministerstvem školství. Budeme velmi rádi, tak jak už jsem o tom mluvil i dřív, když nám s těmi modelovými školními vzdělávacími programy pomohou některé ze škol. Mluvil jsem nedávno s panem Mentlíkem, který působí v Asociaci vysokých škol, a i on přislíbil pomoc v této práci. Takže harmonogram červen 2024. A učebnice, kdy bude čas? Tak a učebnice teď, pokud se ptáte, pokud je ten dotaz na učebnice jako takové, tak o postup prací na těch rámcových vzdělávacích programech, respektive teď mluvíme o základním vzdělávání, ale bude se to jistě týkat i středoškolských rámcových vzdělávacích programů, tak vím, že nakladatelé učebnic mají velký zájem, a v té fázi, o které mluvil Matěj, kdy bude možné otevřít jednání jak s fakultami, tak s asociacemi, tak do těch asociací samozřejmě počítáme i asociaci nakladatelů učebnic. Druhá věc, o které se mluví, je, že bychom rádi, aby v rámci celé té podpůrné činnosti vznikly i, řekněme, metodické materiály pro děti a společně s tím metodické materiály pro učitele, aby mohli vzít něco do ruky, jít učit nebo se na to podívat, upravit si to a použít to pro tu praktickou činnost, která je potřebná dělat ve třídě. V této souvislosti se mluví o výzvě Škola hrou, a na toto všechno, jak na ty učebnice, tak na tyto materiály je potřebné dostatečný časový prostor, zhruba 2, možná 3 roky. A to byl právě ten důvod, proč došlo k posunu toho povinného zahájení výuky podle nových školních vzdělávacích programů pro základní vzdělávání. Pokud jste to ještě nezaregistrovali, tak nově je to od září 2027. Kromě těch učebnic a těch učebních materiálů také šlo o to, tak jak já jsem jezdil mezi ředitelky a ředitele, tak velmi stáli o to, aby se s týmem, se svými týmy mohli lépe připravit. Takže to je další důvod, proč ministerstvo školství přistoupilo na posun těch termínů. Jinak z toho ale vidíte, že pro nás jako tvůrce těch rámcových vzdělávacích programů se příliš delší čas nevytváří. Budeme se snažit, abychom opravdu v těch termínech, o kterých mluvil Matěj, měli ten první draft a potom, řekněme, konečnou verzi rámcového vzdělávacího programu připravenou také, řekněme, v první polovině roku příštího. Já ještě jenom doplním, a to je strašně důležitá informace
z toho ranku, odkud jsem přišel. To znamená, jako dlouho se řešilo, ano, potřebujeme pro modelové a pro nové RVP učební materiály pro základní školy, ale zejména v odborných školách jsou některé obory, kde jako tím, že ten trh není jako úplně veliký, tak ty učební materiály jako jsou daleko zastaralější a v horším stavu než u základních škol. Takže minimálně jako podle aktuálních informací, tak jak je plánovaná výzva škola hrou, tak se tam myslí i na to, že se připraví tyhle ty učební materiály pro odborné školy, za což jsem strašně rád a myslím, že tohle to je jako strašně důležitá a klíčová věc, která sice úplně nesouvisí s RVPZV, ale pokud je tady někdo ze středních škol odborných, tak bude určitě velmi rád, protože tam je ta situace někdy velmi tristní. Možná bych já ještě doplnil také, souběžně s tou základní školou pracujeme na RVP pro základní školu speciální, ono to tady explicitně nezaznělo, ale i jsme o tom mluvili už dřív, že i na této věci pracujeme a zahajujeme práce na revizi RVP pro základní umělecké vzdělávání. Takže opravdu je to velmi široký komplex činností a ta koordinace byla nezbytná. Tak, pak je tady jedna připomínka od člena konzultační skupiny, že vlastně poslední materiály dostal někdy vlastně v červnu, tak jestli bychom mohli jenom zopakovat, kdy se budou moci zase ty konzultanti zapojit? Tak, jenom se vrátím k tomu harmonogramu. Předpokládáme, že v té fázi přelom, začátek listopad, kdy budeme mít připravený ten draft, tak to je přesně ten okamžik, kdyby se měl otevřít informační systém, měly by se spustit ty projednávání v rámci kulatých stolů, o kterých budete včas informováni. A tohle to bude přesně, řekněme, nějaký jako časový slot, kdy budeme moc rádi za nějakou jako intenzivní zpětnou vazbu ze strany toho širšího uskupení lidí, které se zapojilo do revizí RVPZV. A jak to, nebo... Jo, jenom jsem chtěl říct, že uvažujeme o tom, jak maximálně efektivně získat tu zpětnou vazbu od vás, takže to může být i nějakou formu připravených otázek, kromě nějakých volných odpovědí k těm tématům, které tam jsou. A ještě to má možná druhou část té otázky, spíš jako k Veronice, jestli bychom mohli jenom říct, jakým způsobem komunikujeme vlastně na ty členy těch skupin a kdy dostávají jaké informace. Tak jedním z formátů, který, jak už jsme řekli, je otevřený teda všem, je otevřeně o revizi, který teď plánujeme, že budeme pravidelně vysílat dvakrát měsíčně celé té široké skupině, a to první a třetí úterý v měsíci. Každých 14 dní budou dostávat jak členové pracovní skupin, tak konzultanti i oponenti informace formou newsletteru. A pak samozřejmě v těch užších pracovních skupinách probíhá mailová a teamsová komunikace, tak jak jste byli doteď zvyklí. Takže určitě rozšiřujeme ty cílové skupiny v rámci newsletterů a v rámci otevřeně o revizi. Budeme se snažit teď každých 14 dní pravidelně informovat, aby všichni měli informace včas a relevantní. Mm-hmm. Děkuju. Já projíždím, jestli ještě to by bylo něco nového. Tak a možná jenom ještě si řekněme, odpovězme, jak to bude s minimálním výstupy. Máme tady ještě tady tuto otázku, jako, kdy počítáme minimální výstupy pro děti vlastně s lehkým mentálním postižením a tak. Tak to můžu možná zodpovědět, teda si vzít já, že samozřejmě ty MDU, takzvané minimální doporučené úrovně, s nimi se samozřejmě počítá, ale už jsme toto téma řešili na otevřeně o revizi, tuším někdy na jaře. Víte, že ty minimální doporučené úrovně budou součástí metodické podpory a bude na ně díky tomu navázaná i širší metodická podpora na další cílové skupiny. Začnou se tvořit až po novém roce, až bude vlastně ujasněné ten rámec, protože
jsou to ty snížené výstupy, které se musí vázat na ten rámcový vzdělávací program. Tak a jestli jsou otázky všechny, tak bychom možná měli vyhodnotit naše dnešní hlasování. Ano, a k tomu je tady vlastně jenom taková otázka, nebo podnět otázka. Když budeme třeba řešit ty kompetence, tak jestli vlastně naši účastníci uvidí i nějaký konkrétní návrh, se budeme bavit o nějakých vlastně konkrétních návrzích. No, tak. Přesně, to měla být ta moje úvodní řeč, tak to je... Právě jako smyslem teďka těch dalších setkání je, aby jsme se o tom jenom teoreticky nebavili, ale kolegové už připravili očekávané výstupy ke klíčovým kompetencím, mají tam i nějaké projevy žáka, mají to jako připravený, jako myslím, velmi propracovaný systém. Takže určitě bychom rádi na nějakém příkladu vám ukázali, jakým způsobem je to přichystané a přesně v tom formátu, jak jsem říkal na začátku, jaké dopady by to mělo mít do výuky, co tím vlastně nějakým způsobem sledujeme směrem k tomu, co se bude dít ve třídě, žák, tak takhle bychom to rádi nějakým způsobem představili. Takže kdo je vítěz? Klíčovky. No, ale inovace je na druhém místě. Inovace, tak to děkuju, tak to je krásný. Takže příští díl za 14 dní úterý. Jo, a to jsme neřekli asi? Tak, jo, řekli jsme to. Jo, dobře. Pardon. Úterý bude na téma klíčových kompetencí. Přihlašování asi standardně. Přihlašování zůstává standardně přes Zoom a přes ten odkaz, který byl vždycky. Perfektní. Tak my strašně moc děkujeme a těšíme se za 14 dní na klíčových kompetencích. Mějte se hezky. Nashledanou. Já také doufám, že jste si vychutnali čajíček nebo kávu jako obvykle a také se těším na další setkání. Nashledanou. Nashledanou. Nashledanou.